Servus a vítejte. Lov má jednu hlavní Henry, zásadu. Mount up and let's go hunting. A to držet hubu, bejt ticho. Já jsem tuhle hlavní zásadu porušil tím, že jsem vás pozdravil, takže nejspíš ulovíme velký hovno. Ale třeba budeme mít štěstí, třeba šlápnu na švába a takový pečený šváb, to musí být sakra lahůdka. No i když najít švába, když jsem měl problém s králíkem. No, pojďme zkusit svoje štěstí. Tak, tady toho zase budu... Ale mimochodem, co jdem lovit, ty blázne? Jestli to má být divočák a já měl problém... Králík! Ne. Stůj, vole! Králík na cestě? Nějaký zraněný, ne, králík? A kašlu na to. Kde seš, vole? Ty krete... Ty seš normálně... Kam jsi? Dobrý, tady si běžel. Už tě mám, kámo. Ty vole, hlavně... Hlavně bejt ticho. Ale psi to odmakají za nás, vole, kámo. Udo, tu moc jsem narozlost. Počkej. Šalvěj, ty vole, to je... To je bylinka, kterou jako jen tak jako nenajdeš, ty vole, takže, nebo to je šafrán. Dosáhl si nové úrovně bylinkářství. Hej ty krásu, já normálně stačí sbírat bylinky a jede mi úroveň nahoru, ty vole. Já si myslím, že v téhle hře, až se teda naučím číst, tak jako bylinkářství si myslím, že budu aplikovat hodně. Sice nevím teda, co bych mohl, počkat, jak jsem na tom. No, jako to už není zas tak daleko, takže to... My jdem někam na Talbarberg. Nechci na Talbarberg, vole. Tak, hele, tady ale už není úplně tak daleko od toho, abych se naučil číst. Takže hele, ty běž potom do hradu a já tam potom zaběhnu, OK? Hele, ulovíme tady toho slona. Možná se divíte, proč říkám slona, ale on řekl něco většího. A jako, co je největší? Nebo co je velký zvíře? Slon, že jo? Takže... Jdeme na slona a... Kámo, v klidu, vole. See here, a wallow, and it's been freshly rooted. There'll be boar somewhere nearby, so, just like last time, slow and quiet, whatever ale you do. Ale v klidu, vole, prostě tam vytni, rozstřím! Počíháme si. OK, tak jdem číhat. Na koho číháme, ty vole? No dobrý, hele, videjko. You want to take him down with an arrow? Certainly, why wouldn't I? You won't kill him like that. Boar is hunted with spears. Is that so? So now all of a sudden you're a master huntsman, are you? Watch and learn. Ty magore, vole. Did you see that? Damn, I'm good. Moment, kámo. Quiet. So, next time you try to tell me I can't kill a boar with an arrow, you can... Ha ha! Fuck. After him, fetch! Mount up, Henry, we're gonna chase down that swine! Počkej, ty vole! Yeah. Šeč, ty blbečku! No ty jsi chytrej, ty vole. Ty jsi chytro... Jak na ko... No ty jsi dement. No ty jsi dement, vole! Hra uložena. A co jako... Hej, proč jsem zase... To prdele. Hej, dožeň kance a najdi ptá... Ty jsi normálně pičus! Já nemám žádný stopovačský prvky, ty vole. Stoparský. Tvo, to si děláš prd... Hej, to jdi do prd... Hej, tak to... Aha. Do prd... Solekl, ty vole, hele, králíka bych mohl skolit. Počkat, můžu se najíst? No, zaječí maso, ty vole, to úplně... Zahodit, anebo popis předmětu. Aha, takže tohle já budu muset uvařit. To je v prdeli, vole. Takže ty vole, to je... OK, počkat moment, já se na něco podívám. Hráč.
Tady vlastnosti. Kde to mám? Dovednosti, tady. Bylinkářství na trojce. Ty kráso, to je dobrý. Jezdectví. Tam nejvíc bylinkářství, tyhle. Tak asi čtení na nule. No tak to jdi do prdele. Ty vole, kde ten mám mrtvole? Mám luku. Prčic, ty vole. To je fakt jako skvělý, ty vole. To je v prdeli. To je další úkol, ty vole, no tak nic, vole, tak jdem hledat, vole. Co to? Borůvky. Nemůžu vzít borůvky, ty vole. Potřebuji rozdělat oheň. Nerozdělám, vole. Ty vole, tak tohle je hodně v prdeli. Já se možná... Že on bude někde tady, ty vole, to je prostě... Úplně vohovně, vole. No, to je skvělý, ty vole. Jak to mám asi tady prohledat? Prdele, vole. Jak to mám tady asi prohledat, vole? Jako podle... Já jsem si možná... No, jenže on teče někam do prdele, vole, a já bych stejně byl v hajzlu, vole. Si myslím, že to nebude jen tak jako jednoduchý. Počkat! Co to... Hej, tohle není nic. Tohle není žádná bylinka. Protože to není žádná bylinka, do prdele. Klacek, nepotřebuju. Tak tohle je hodně v prdeli. Hej, kámo, najdi... Já jsem tě našel, ty vole. Co to? Hey, you! Co to prdí? Osvoboď, co? Ty krt! Ty seš normálně úplně posral, vole! Riado! Počkej, ty piču si! To si děláš prdel! To si, vole, děláš prdel! Ty piču! Tak, hele, šíp, tohleto. Vem ho, ty kretene. Ty vole, vem tu piču, tu prdele. Hey, you! You sodomite! Ty do prdele. What's it like to be fucked by a horse, eh? Ty kretene. Nechce! Si děláš prdel, ty vole. Sarbo! Ha, testé, kurta. I fucked your mother yesterday, pagan! She said your old man couldn't get it up! Ho. Ty vole, jdi do prd... Piče! Jaký vymrdanci, ty pičo, vole. To je skvělý, ty vole, takže já budu zase jak čuč... To ti to prdele, ty vole! Takže já čurák, ty vole, budu zase hledat toho pošuka, vole. Piči, vole. To prdele, vole! Pič! Hra uložena, super, ty vole, takže kam, ty vole, teďkonc? Zase někam úplně do píči, vole. Díky! Králíku, potom chytnu teď! Jsem fakt nasranej, ty vole. Jako ty vole, bojovat se dvěma, ty vole, to není úplně dobrý. A vůbec nevím, kde to bylo, ty vole. Vůbec nevím, kde to bylo, někde tamhle v prdeli, tady v těch místech si myslím. Takže když půjdu pořád rovně, tak si myslím, že bych tam mohl doběhnout. Tady vezmem samozřejmě šalvěj. Aspoň jednu. Tak, ale nemůžu mít jenom všechno ze šalvěje, ty vole. Já potřebuji taky jiný bylinky, třeba ten rulík, ty vole, potřebuju. Aspoň myslím, že to byl rulík, co jsem potřeboval najít. Tak moment, ale já teda zkusím to trošku. Hele, vraní oko. Novida! Máme novou tu bylinku. Super. Tak, já si tady prostě nazbírám pár bylinek. Tohle není nic, co bych mohl sbírat. Tak, co pak je to tady? Tyhle, tohle je prostě v hajzlu. Počkej. Já si teda vezmu... Tohle, tak... Jak jsem na tom? On se taky nechá zajmout, ty vole. Jaký podělaný pošuk, ty... Krčic, ten jsem pěkně v prdeli, vole, zas. Loviště srnčí zvěře. To je skvělý, ty vole.
Ale mi to úplně totálně k hovnu. Že já budu zase hledat, ty vole, pošuka. Skvělý, vole. To je prostě úplně totálně v prdeli. Počkat. Bodlák. Jo, vezmem i bodlák, vole. Ten se taky bude hodit. Třeba to hodím na ty pošuky, vole. Vezmem ještě jeden. Ty vole, tady budu fakt jako 20 minut. Nebo 10 minut máme za sebou. Do prdele, teď jsem úplně... Já se z toho posadu, vole. Ten bodlák už nechci, vole. Teď jsem se teďko otočil, no, tak takhle nějak bych mohl jít, ty vole. Rádže. Tak úplně nevím, jako kde jsem ho našel, ty vole. Ty vole, tady někde to bylo, ne? Já tamhle. Tak. Jdem si... Alright! I admit it! It's humiliating to get caught by three loose turds! Je tady, aha. Kdyby jako na ně šlo takhle. Look here! He called you bitch! Show me your tit! Come now, stop pretending to be a man again! Dobrý píču! Tato je ten vyjebanej, vole! Dobrý píču! Dobrý píču! Idiot! Ty vole, vem tu bouchač! Nem hisamel! Emberek, idiot! Co jsem, já nechci tu... Vem tu! Never seen a real man before! Jsem, ale... Elta, pošlak mi teď tetve! Vole, jdi do hajzlu, ty piču si! To je skvělý, ty vole, to je fakt jako skvělý. Co děláš, piču? Co? Ty debilní piču si zasranej! Tak. Ty zmr... Hej, já to nedám. Já to fakt nedám. Ten bíro fusal, Mia. You sodomite! What's it like to be fucked by a horse, eh? Pičo. To mě fakt jako... Do píči s tebou, ty kundo! Lofas! Jakej lofas, ty pičo? Čurám lofase, ty debile! Pičo vymrděná, vole! Do kundy, vole! Čurák tady, vole! Seru kurva na vás, vole! Mrtky vypíčený, vole! Do prdele, vole! Zas tam půjdu jak debil, vole! Do píči! Já to mrdám, vole. No, to je skvělý, vole. Ty jsi jaký pošuk, ty vole. Píči. To nemůžu dát, vole. V životě to nemůžu dát, vole, tohleto. V životě ne, vole. Se dvěma čurákama, vole. No, jasný, vole, do píči, vole. A zase jak čurin, ty pičo, vole. Někde tady, vole, nevím. X-ko, umístí tam značku, vole, mrdám na to, tamhle to. Uvidíme, zkusíme, jestli to teda tam je, jestli si to dobře pamatuju, nebo jestli tam bylo tak nějak jako přibližně. Ale ty pičo, tohle nedám, vole. Tohle fakt jako nedám, ty vole. Já jsem možná měl... Ale já to možná zkusím. Zkusím prostě lukem a šípem. Počkat, já to vezmu takhle. Vezmem teda tohle. 43. Útok, luk 37. Hele, dáme... No, já říkám, uvidíme. Uvidíme, zkusil bych to teda... Zkusil bych to... Počkat, co to je? Co jsem tady viděl? Tohle to. To není nic. Ádi dlouhá je, vole. Ale zkusíme, jestli teda jsem tak nějak jako označil správně tu cestu, nebo respektive to místo. A uvidíme.
Ty vole, tady fakt jako nevím, jestli jako ne, protože tam mě fakt jako překvapil a hlavně ty vole jako se dvěma bojovat, ty píčo vole, to je úplně na hovno. Úplně na hovno. Takže si nejsem úplně jistý, jestli jako tohle to zvládnu a jestli jako tady úplně tímhletím tahle hra nekončí, respektive, jo dobrý, označil jsem to správně, dobrá. Tak, dáme pryč tohle a jdeme. Tak. Hey you! You sodomite! What's it like to be fucked by a horse, eh? No prdele. No tak. Tady máš blbečku! Vem tu bouchačku. Your mother is a whore! Ty zmrde. Tak pojď. Ty vole, tohle nejde do píči. Tohle vymrdance prostě nedám. Ty čuráčku. Tak počkat, já to zkusím takhle. A teď. Ty mám tady jednoho, ty vole, do píči. A... Your mother is a whore! Ty vole! Hej, ten čurák po mně střílí, vole! To nejde, ty vole, do píči! Tady toho vymrdance prostě nedám, vole. Ty čuráku, zasraná pičo, vyjebaná skurvená mrtko, chcipni, pičo, tu... Kde seš ty vymrdanče skurvenej, vole? Ten čurák, ty vole... Hej, do piču, to je tak vypíčený! Mrtko jedna, vole! Do piči s tebou, ty pičo vymrdaná, vole! Když sejmu to jednoho, tak ten druhý mě sejme, ty vole, na vymrdaný šípy, ty pičo, vole! Prdele! Mrtko skurvená, vole, má to prdele, vole. Tak jedem znova, ty vole, do píči, jak čurák, vole, jak vymrdaný pič, tu prdu. Kurva, jdeme, takže to budu jak debil, ty vole, obcházet, ty vole, tisíckrát, vole. Nebo tam půjdu tisíckrát, vole. Super, ty vole, super, vole! Pičus, vole, vymrdaný, skundixicht, vole. Ale ty vole, vůbec nevím, jak jsem ho dostal, vole. Jak se mi podařilo ho zasáhnout. Asi, ty vole, když sekal on, tak jsem sekl i já. A vlastně jsme se praštili navzájem. Možná ty šípy tomu pomohly, nevím. Ale jakmile jsem ho... Co? Hrob? Cože? Nevadí. Kašlu na to. Jdeme. Tak, zkusíme teda. No, snad to bude. Snad už to teďko půjde, ty vole. Ale já potřebuju... Potřebuju teda ten luk. Počkat, já si vezmu zase bouchačku. Tesák. Ne, berem tohle. Berem tohle. Tak, hotovo. Dobrý, to by mohlo být. A tamhle, jo, tamhle už by měli být, vole, čuráci. Ale píču. Jo, tamhle už jsou, vole, mrtky. Ale tohle to chci. To píči! Look here! You bitch! Show me your tits! Come now, stop pretending to be a man and get those others out! To prdele! Pičo, vem tu jedničku. Vem tu jedničku, ty pičusy!
Jedničku jsem řekl, vole! Píči. No tak. Jak to, že jsem tě... Hej, ty mrdko spíčená, vole! Ty debil... Ty zmrde spíčenej, vole! No tak. Ty debil! Ty ču... No, skvělý, ty vole. Piče! Vymrdanci spíčený, vole! Já to mrdám, vole, normálně to mrd... Jako co, nemůžu dát ani pokračovat, vole, nebo co, teďko on do píči? Tyve, co je do pr... Dale! Skvělý, tak teď jsem to řekl ještě, ty pičo, vole. Tak, pardon. Já to nejspíš budu muset restartovat, tu vyprcanou hru, vole. Tak, hned první pokus mi vyšel, akorát, že... Ty pičo! Mrtko, jedna skurvená spičová, debilní pič... Mrt! To pič, to tak spičený, ty pič... Ty vole, to je vymrdanec, to píči. Hej, já to jebu, vole, já to normálně jebu, ty vole. To prdele s tímhletím s vypíčeným systémem, vole. Mrdko jedna, vole. Já to prcám, vole, já to normálně mrdám, vole. To píči, vole. Do píči, co tam dal ten vyprcaný skurvej vypíčej, debilý! Značku, vole! Hej, ty vole, to je tak vypíčený. Já nevím, jestli jako to musím... Králíku, ty vole, jako s tebou, ty vole, jsem měl, nebo králíku, vole, zajíčku, vole, s tebou jsem měl fakt jako problém. Ale, sorry, ale... Jako tohle bude si myslím na dlouho, ty vole, tohle si myslím bude na dlouho, do píči. Počkat. Moment. Píču. Tak, tohle má větší poškození. Co má tohleto? Co je tohleto? Počet, jo, počet, aha. O 80. Hm, tak já bych měl... OK. Ale zkusíme to. Zkusíme to s lukem a šípem, no. Jako tam asi nic jiného nepůjde, ty vole. Aspoň myslím teda. Ale jenže já se netrefím, vole, protože jsem kokot, vole. No ale, zkusíme to, jako tady není prostě co, že jo. Tady prostě není co. Já nevím, počkat, hele, já zkusím, moment, takhle, ičko, kodex, obecné, postavy, tutoriály, tak, alchymie, zkusíme, ne, postavy, to mě nezajímá, společnost události, obecně, lukostřelba není, píčo, takže si naser, lov, lesy, tak jde do prdele, mrdám na to. Look here! You before you, you bitch! Show me your tits! Come now, stop pretending to be a man and get those others out! Tak, pojď ty sračko. Dobrý, hej, počkej! Ty píčusy! Jo, fuck you, vole, taky ty píčusy. Dobrý. Díval jsem ale úplně pajzlu. No, na srs. Ty už do prdele. Já vím, že je to hnusný. Ale na srsi! Hej, děláš si prd... Hej, jdi do prdele. Hej, on dostal 4 šípy, píčus. Tak pátej, vole. Už chci...
Hej, to jdi do prdele. No, konečně, píču si. Tak, koukneme se teda. Moment. Je ten vymrdanec druhej, vole. Je ten druhej vymrdanec. Není. No, počkat, co tady máme? Hej, počkej, já jsem taky píča, vole, protože tady bych si měl dát, vole, zbroj. Aha, super, ty vole, tak já si zbroj nedám, vole. Ty píčo! Ty vole, jsem kde, píčus? Kurva! Do píči, ty vole! Seš ty mrtkou, vole. Já ho nenajdu. Počkej, já se bych měl být u toho, vole. Respektive bych měl... No, teď jsem ztratil tady toho, ty vole. Do píči, kde seš, ty zmrde? Tady je. Tam někdo od někud střílí, vole, píčus, počkej. Kukla. Nohavice, ty vole, nohavice, jo. Ale šíp, beru všechny. Tunika, nepotřebuju. Rukavice asi taky ne. Ucho. Ty ču! To zasrana, vole. Ty píču! Čipne! Zmrdě z piče, vole, čipni! Ty mrdko, vypičala, dobrý, vole, srna. Do jedna. Já už taky musím mít, ty vole, mlíc posledního. No, a jdi dopad! No! Pičo, vole! Naser si, kundo. Naser si, vole! Pičo, vole! Obrat, vole. Tak, chleba beru. Moment. Tak, jídlo. Počkat, zvedne mi to? Počkat. Zdraví 25. No prčic, vole, Ečko. Sníst? Ne, nezvedne mi to jídlo, vole, já potřebuju. Tak, počkat, čepec nepotřebuju. Vole, taky nepotřebuju. Límec, luk. Ty vole, luk bych si vzal, vole. Nohavice, obvaz. Jo, ten budu potřebovat. Přelbice, rukavice, sušený ovoce, šíberu. Ty vole, vezmu všech 15, vole, jasně. A tunika. Nepotřebuju, vole. Tak, moment, tady zkusíme. Ucho. Jo, to vezmem. Já si myslím, že... Počkat, jak jsem na tom? 75, ty vole, já budu muset za chvilku prodat, vole, počkat. Ne, jídlo. Kurva, to nepotřebuji. Questové věci. Jo, aha, ostatní. Tak, obvaz. Použít. Jak jsem na tom? Použít, počkat. Jeden, počkat. Trup. Vyber část těla, kterou chceš ošetřit. Ečkat. Jak to je? Takhle. Ne, počkat. Tady nula, jo, jedna. Přijmout. Zdraví devat, to prdele. Takhle, zdraví 19. Jenže, jakým způsobem já teďkonc, hele, rukavice, tyvo, to mám si myslím, přilba a kukla 9. Já jsem idiot, vole, protože, počkat, kukla tady, ty vole, kroužková, vole. Já už mám to, vole, do píči. Já jsem mrtvej skoro, vole. Já jsem skoro mrtvej, vole. Čepec, moment, čepec, hele. Kroužkový nohavice nechci, přilbice. OK, tak, já jsem píčal totiž, vole. Protože ty vole, moment, zbroj, boty, čepec, hele, 3, kukla, prošivě. Já nemám v podstatě na sobě nic, vole, protože jsem dement, vole. Takže 8, tohle můžem zahodit. Xko, jasný, zahoď to, tohleto. Prošívaná lehká, ty vole, nohavice, nátepníky, ty jsem měl naštěstí. Límec kroužkový a tyhle, tohle bych měl dát taky do prdele.
Já budu se dát asi do prdele všechno, ty vole. Tohle to dáme pryč. Košile, tohle můžu dát taky pryč. Ten čepec dáme, to počkat. Kapuci, to dáme taky do prdele. Tak, 80. OK, no, zkusíme to. Zkusíme to, ty vole. No a kam teď, ty vole, tamhle. Ty, jak se naberu zase zdraví, ty vole, do píči. Ty vole, tohle je hodně blbý. Počkat, takže takhle. Počkat, Ičko, moment. Jak jsem na tom? Prstýnek, čepec. Jsi taky. Kuklu. A kuklu, můžu si dát všechno. Límec, kru, ne, kuklu, tady to si. Tohle si nechám nátepníky. To můžu mít jenom tohle nebo tohle. Aha, nevadí. Přelbice 8. Můžu mít tu přelbici? Nemůžu, asi ne. Můžu, ty vole. Sice to mám, ty vole, jak piča, vole. Tak, dobrý. Hele, kámo, potřeboval bych, ty vole, trošku... Potřeboval bych trošku života, ty vole. Počkej, co tohleto? Nic, vole, já potřebuji život, vole, do píči. Já potřebuji lektvar na život. A mě úplně upr... Nový záznam, tábor. Ale ty vole, radši... Ale na jízdce, jíst z kotlíku? No, sice nevím, to prostě nejde, ty vole. Cože co? Vhodit do kotlíku, ne. Tak, počkej, tak zachráníme nejdřív tohle. Rozvázat pouta. Henry! Co? Co s ním pokecáme, no? I'll have a bronze bust made of you, my friend. But where have you been till now? Oh, you know, I was picking berries, had a drink of wine, took a little nap. You lunatic! They almost had me roasting on a spit! I'd say it looked more like they were about to take your maidenhood. Now look here, dung grubber. Is that any way to speak to a nobleman? Nebo že bych zkusil... Ne, takhle zkusíme. Udělám... No, nebo ne, omlouvám se. I apologize, sir. I'm just glad you're all right. I'm yanking your pizzle, you dolt! Thank you for resting. Já jsem věděl, že mám dát to druhý. That wound doesn't look good, Sir Hans. You're right. Those cumin swine roughed me up a bit. And my damned horse is bolted. You'll have to get me home somehow. The sooner we get out of here, the better. Who knows how many bandits are creeping around here. Let's go then. I've had quite enough excitement already. Ty vole, to si děláš prdel, ty vole. No, doufám, že to bude. No, naštěstí nebudu muset jít tu celou... To prčice, ale já jsem se chtěl naučit číst ještě k tomu zvítěz turnaji. A mrdám, vole, nějaký turnaj vypíčený, vole, seru na to, ty vole. Jako potom... Jebat jsem řekl, ty vole. Tak. Já si myslím, že jako po tom, co jsem ty vole tady předved, nebo spíš nepředved. It's Lord Capon. Get here, everybody. You, help him. Tak si myslím, že ten turnaj by šel úplně do hajzlu. A hlavně já jsem neměl to, vole, píč, já jsem taky kokot, vole, protože si vezmu jenom posranou košilku, vole, a jdu do boje posranou košilkou, ty vole, proti ty vole vymrdancům, ty vole, jako jsou tyhle ty. No ty píčo, fuj. No, poslal jsem to, ale teď už snad možná příště se poučím a nebudu to hrát jak úplná píča. I když na to bych moc nespolíhal. A teď se to zas domrdalo, vole, že jo? Ty vole, já to jebu. Jestli... Fuj. Jsem myslel, že to budu muset dělat znova, ty vole. To bych se fakt jako asi posral, vole. Dobrý, máme teda splněný další quest. Co mě čeká dál, ty vole? Jako tohleto, ty vole, začíná to být peklo. Začíná to být fakt jako peklo a to jsem na začátku, ty vole. To jsem jako na začátku.
Takže úplně nevím, jak to prostě bude dál, ty vole. No tak, ale... How is it possible, Ratsy? Those bastards make so bold no more than a mile from the castle. We'll have to send out more patrols. That won't do us any good, Hanush. Even if we had 10 times the men, we couldn't beat through every thicket in the fiefdom. You sent for me, sir? Come in. I don't know how to thank you, Henry. If it wasn't for you, Hans would be dead. And to think I sent you out with him as a punishment. I was only doing my duty, sir. Don't be so modest, young Henry. You showed not only courage, but loyalty to your liege. That's why I'm taking you into my personal service. Sir, I... Thank you, sir. Well, let's celebrate your promotion and Sir Hans's recovery. Well, don't just stand there, lad. Pour us a drink. I'm sorry to interrupt, sir, but I've urgent tidings. What now? A stable boy came from Neuhof. He says brigands raided the stud farm this morning. There's many dead or maimed. Kurva! Tell us exactly what happened. I'm not sure. The boy was so shook up he could barely speak. He said the bandits murdered for the joy of it. I'm sorry, sir. Your vassal Smil is dead. Who did this? Who were they? We don't know, sir. The stable boy just kept babbling about some huge fellow in black armor who led the attack. Take as many men as you need, and don't stop until you've found those bastards. And bring me their heads! Yes, sir. My men at your disposal too, Hanush. Thank you, friend. Sir, let me ride with them. He's full of piss and vinegar, isn't he? Their leader. He must be the one who attacked me at Scarlet's. There can't be two men in the whole kingdom who look like that. You think he might still have my sword? No doubt you could use another swordsman, Captain. As you command, my lord. How soon can you leave, Bernard? Soon as the men are ready, sir. Good. Wait in the courtyard for Henry. And give him a horse. His own mount? His reward for saving Sir Hans. He'll need it. Thank you, sir. Thank you. Well, go! I want these culprits in the hands of the executioner as soon as possible. I won't let you down, sir. Co děláš prdel, ty vole? To si, vole, děláš prdel. Ty jsi normálně úplnej dement, vole. Ty jsi tam umřel 4x v tom lese, ty píču, vole. A jdeš na nějakého vymrdance, který tě sejmul, ty vole, po 3 ranách, vole. No, to seš chytrej, ty vole. To je fakt chytrý. Jako geniální, ty vole, přímo. Řekl bych přímo geniální. Ty vole, já to mrdám, vole, já to asi nedohraju, ty píčo, já to fakt asi nedohraju, ty vole. Mám teda uloženou hru, super. Ohněj, vole, tak, hele, jdeme teda. Počkat, we don't know much about what happened. Ale ti doháje. Tak, v tuhle, já nechci mapu, ty vole. Tady to jsem chtěl, tak, questy. A teď. Ukončené. Vedlejší, aha. Jo, počkat. Co? No, to je jedno. Aktivity, no, tak jsem nestihl, vole, prdele. Počkat, já jsem ale... Jo, počkat, všechno. Takže, tady máme teda masakr. Tuhle chvíli pomsta a tohle. Masakr, dojdi na... Hele, já to asi zkusíme pomsta. Hele, zkusíme tady, vole, prostě jdem pokračovat. Tak, kámo, jsem tady! Jsem tady, kámo. Jdeme na ty mamrdy. Any chance of some work here, Captain? Hey, but... It all depends on what you're ready to do, my lion. As I'm sure you've noticed, the roads around here are swarming with brigands. Sir Hanush has declared quite a reward for dealing with them. So what do you think I should do about them? We know about one of their encampments. It's to the east of Ratai in an abandoned mine. I don't really mind how you deal with them. Anyway, the leaders generally wear spurs, maybe like they're pretending their nobility. Who cares? In any case, bring me the spurs, and I'll take it as proof that the deed's done. Very well. I'll see to it. Okay. Wait.
In addition, Sir Hanush has offered a reward for every bandit who's killed. So take a good sharp dagger. You'll get a bit extra for each ear you bring. Okay, paráda. Isn't that a bit barbaric? Barbaric ways for barbaric times, my boy. That does make sense, I must admit. Okay. Yeah, well. Okay, a co mám teda dělat, ty vole, jsem měl To prdele dělat, jsi ze mě, prdele. Hej, ty vole, jak to tady funguje? Počkat, zbroj. Čepec prošívaný, ten si můžu dát nebo nemůžu, vole, tu kuklu taky dám nebo nedám. Jenže tam zase nebudu mít, počkat, tady jedna, vole, co mám teda tady, ty vole, pět, to je v cajku. Jenže když dám tu kuklu, tak nedám zase, no mám to, ty vole, límec. No, kukla kroužková. Počkat, co má, hej, ty blbečku, vole, Questy, vole, dojdi na nádvoří a nahlase Bernardo. Kde je nějaký, to jsem řekl, ty vole, Bernarde, ty seš tady. Ne, ty jsi nějaký Jíra, vole. Jíra, to je ten... Hej to! Bernard, tady jsem. Can we go? Are you ready? Jasný. I'm ready, captain. Dám si na sebe. Good. Then follow me. Keep quiet and do exactly as you're told. I don't know what Sir Radzik sees in you, and I don't care. If you're to ride with my men, I expect you to listen. To jasný. Yes, sir. Against all better judgment, they've decided to give you your own horse. The dappled gray beside my stallion is yours. Make sure you take good care of him. Now, mount up and ride behind us. Super. Moment. Jaký jsi... Ten... šedivka, aha. Tak to... To prči, tohle je jako můj kůň. Kůň pana Hanu... Alright, man. Počkej! Saddle up! Tak to si to no dawdling. Last one there won't find me a happy man. To posrů, vole. To je zase přes X, vole. Tak, nasednem. Počkej, kámo. Jedem. Tak, co mám? Nasedni na svého koně. Vykre... Tak, jedem. Následuj družinu. OK. Ty vole, ale můžete... Tak, cajku. U něj chlapé, kurva. Tak, jedem. Dopr... Ty vole! Já to mrdám, vole! No, nevadí, hele. Tak ale kurva... Jeď, vole, tak, dobrý, trošku přidejkám. Počkej, já nechci tohleto už, vole. Tady nějakou... Dobrý, tak, hele, kam teda jedem? Hostinec... Ty vole... Zabij velitele tábora, následuj družinu. Aha, tak to je skvělý, ty vole. Tak to zase pojedu, ty vole, 4 hodiny, vole, než se tam dostanu. No nic, ale aspoň... Nebude to tak jako hrozný, si myslím. Do trysku. Tak, koníčku. Zvládneš koníčku. Ty vole, já to jebu. Co tohle to za vesničku? To je jedno, vole. Ale jedem teda. Ne, hele, koně nesmíš uštvat, jo? To je základ. Naštěstí jsem četl Hraničářova učně, takže vím, jak to teda chodí s koňma, jo? Kůň prostě nepřestane, prostě budeš ho prostě tak štvát, dokud ho neuštveš. Ale to je debilní, že jo? To bys byl prostě dement. Kdo to udělá, je dement. A nebo prostě pořádným průserům. Ale... Kůň je prostě... Musí být součást jezdce. Jo? Musíš prostě koně... cítit. Musíš jako s ním dýchat, s ním žít. Prostě kůň je tvůj prostředek, tvůj přítel, tvé druhé já. Takže nikdy... Nesmíš uštvat koně. Pokud teda fakt jako nejseš pořádný průseru, což v tuhle chvíli nejsme. Nejspíš budu, až tam dojedu, to bude teprve průser. A hlavně ty vole, tady mi sere to. Kde jsem ty vole teďkonc? Kam už jsem doběhl? Dobrý.
Dobrý. Yeah. Ale pak zkusíme, nevím, tyhle, toho labku, vole. Tyhle, jako po tom, co jsem dokázal, nebo spíš nedokázal, ty vole, to bude fakt jako darda, ty vole, tady s tím. Jakmile tam bude víc než jeden, ty vole, tak jsem úplně totálně v píči. To říkám jako teď na rovinu, že ten souboj, ale nové místo, super, že ty souboje mě prostě jako nejspíš ty vole zlomí, dostanou do pořádného průseru. Ty vole, tady už je mrtvej kůň, vole. Jen tak z plezíru si zabije, jo, čuráci, vole. Tak já vás taky zabiju, jen tak z plezíru, vy kundy, vole. Co tady? Cestovní bod, co? Nové místo, cestovní bod? Je počká, takže tam už můžu... Ty ve, kde jsem, ty vole, nebo kde jsme, kam jdem, ty vole, teď už tam... No, ještě tady kousek, ty vole. No, nevadí. Tady je, hele, koník. A dopr. Dobrý, v cajku. Tak, dobrý, snad se to uloží tady, ty vole. Snad se to tady uloží. A nebudu to muset jezdit ještě jednou. Tak, pojďte vy, mrtky, vole. Naštěstí mám na hlavě nebo na sobě úplně všechno, co můžu mít. Takže bych měl mít lepší defenzívu. Ten je živej. Where's your master? In the paddock. Co se tady stalo, ty vole? Crucifix. What kind of beast could do this? By the blood of the martyrs. What happened here? Why? Someone came at night and hamstrung every one of them. The horses screaming must have woke poor Radek, the stable boy. And when he tried to stop them... And then my husband, when my husband tried to help them, they killed him too. And when they were done, they put a torch to the stables. My sincere condolences, ma'am. I swear we'll hunt those monsters down and make them pay for this. The horses were still alive when I came. We had to finish them off. All of them. The pain in their eyes. They couldn't understand how anyone could do this to them. Did they steal anything? Any horses? Nothing. They wanted blood, not coin. Did your husband quarrel lately? Was there anyone who might want revenge? He argued over the price of a saddle, maybe, but nothing, nothing that could drive a man to this. These are dark days when there's more kindness in horses than in men. Mluvíš mi z duše, kámo. Did you see anything? How many were there? Or what did they look like? We saw no one. Has anyone tried to follow the trail? No. We were fighting the blaze until now, and even if we weren't, what chance would any of us have against someone who could do this? Pox on it. Mount up and quarter the area. We have to find out where they went. Look for tracks and ask the folk if they saw anyone. Fuck, someone must have at least caught sight of them. Yes, sir. What about me, Captain? What the hell use are you? You stay here. Please, let me do something. I could have a look around the area and see if they left any tracks. Well... If you must.
Just don't get in anyone's way, don't go too far, and come back here when you're done. OK, takže hledat stopy, ty vole, to bude zase, ty vole. Jo, já jsem dobrý hledač stop, jo, přesně tak, ty vole. Možná, když mám zaklínačský smysl, vole, který stačí zmáčknout tlačítko, vyslechni přeživší, zjistí, kam útočníci uprchli. Jak to asi zjistit, ty vole? If it was for profit, at least I'd understand. But why kill for nothing? Smell. The stud farm owner. I saw him in Scarlet's a few. Ask. I can come back later if you... No. I saw you came with the soldiers, and the sooner you know everything, the sooner you'll catch those savages. Okay. Who should I question about the raid? Did anyone here see anything? From what I've heard, Mark was the first one to wake. It might be a good idea to talk to him. Okay. Jakob, the old stable boy. He even fought with them. Jindu was sleeping in the stable. He might have seen something. I don't know of anyone else. Mm-hmm. I'm sorry to trouble you, ma'am, but could you tell me about the raid? The noise woke us up. Me and Smil. We thought the horses were restless, or maybe some drunk had staggered here from the inn. Do you get drunks coming here a lot? Sometimes, but not this time. My husband went out to see what was going on. Then I just heard loud voices and screaming. It's so stupid. It didn't even occur to me at first that something could have happened to Smil. I didn't find out until the morning. Did you get a look at them? There's one man, huge and dressed all in black. Did you see him? No, I didn't. Did you recognize any of the voices you heard? No, but they spoke Czech, cursing like demons, even at each other. At each other? They quarreled? Yes. Something must have happened. And where did you hear this noise? Everywhere. It was chaos. I don't even know how many of them there were. I mean at the very start. Do you remember where you heard the noise come from then? I don't know. I just don't know. Pardon. God bless. Tak, mě to mrzí, mě co se stalo. Ty vole, jaký, kde jsou zase další, ty vole, do prdala, vole. Přetížený, nemůžu spry... Jak přijít, do prdala! Tamhle někdo je. Jop. Tady je. Jakub, OK. Ty jsi s ním obojoval, ne? Another useless soldier come to ask questions. You should have fucking been here last night. Sorry, vole. I'm not a soldier. I'm one of the survivors from Scalitz. Huh. I see, lad. Well then, what do you need to know? And how did you come by that wound? I heard someone talking, so I went to look outside. Then I saw what they'd done to the horses. I shouted at those bastards, caught one by the cloak and started beating him. Without a weapon? With just your fists? Yeah. But he cut me pretty good, the fucker. Lucky for me, the other started to come out then, so the raiders ran. All that's left is his cloak. Can you help me? How? You know the area. How can I figure out which way they went? They left in a hurry. You could see if there's a fence knocked down. Or a gate. And you've got no idea why they did it? Something must have gone wrong for them. They ran off without taking anything. There's one man in particular. Huge. Dressed all in black. Voice loud enough to crack stone. Did you see him? Who the fuck do you think half killed me? So he really was here. The bastard. What in the world happened here? The bastards attacked us. At night, a little before dawn.
OK. Tak, já mám teda tohle dalšího. Tak, tady někdo proběhl. Počkej. Hej ty pako! Já nemůžu sprintovat do píči, pojď sem. Ty pako! Pojď sem. To prdele ty vole, to není ten, tu prčic. Jak to, že jsem přetíženej ty vole do píči? Límec. Tohle to nepotřebuji. OK. Mrdám na to. Jo, to tam zůstalo. No, to se stává, kámo. Prostě a jednoduše. Ale pobořenou zeď teda hledat, jo. Pobořenou zíčku. Tady, ne. Ty vole, kde jste, kurva? Píči, hej, já to seru, vole. How could anyone be so cruel? Ale piču. Otevřít? Se zkusíme podívat, jestli tady třeba... Ne, nejsou, vole, do piči, vole. Tak, já potřebuji ještě ty dva, ty vole. Budu další dva najít. Kde mám kurva najít do píči, ty vole? Já to jebu, vole. Ty se tady zase někde, ty vole, flákají úplně někde v hajzlu, vole. Já tady zase budu hledat, ty vole, pičo, vole, nějaký tě prdele, vole. Tady! Hej! To je taky vesničanka do píči, tak počkej. Tady. Otevřít. Tak, to zkusíme tak. Ty vole, já to jebu. Do prdele. Nepotřebuji otevřít, já potřebuji. Ty vole, kde mám najít ty dva další, ty vole, do píči, počkat. Vesty. Tak, vyslechni přeživší. Prozkoumej okolí. No, ale vzhledem tomu, že tady nikoho nenajdu. Že už tady nikoho nenajdu, jo, tak. Ne. Prozkoumej okolí. Pobořenou branku. Tady. Ne. Tak, OK, tady musím. Ne, to byl blbost. Do píči. Ty vole, hej, ale jdi... Hej, to je úplně v prdeli, vole! Slechni přeživší, prozkoumej okolí. No, to je skvělý, ty vole. Už tady je úplný ho... Joha, oni můžou být ještě tady, ty vole. No tak to je fakt skvělý, ty pičo. No tady je možná někdo. Tady. Marek, jo, to bylo taky potřebuji mluvit. Are you well? Leave me alone. Go away. Look, I know that it's difficult. But when I say talk, I don't expect to be ignored. No more, no more. Leave me alone, all of you. God be with you. Tak to jsem pro. How could anyone be so cruel? Hey, stůj! God, no! Ale jak prohledej okolí, ty vole? Rosie! Tady ještě někdo by mohl být. Marek, Jakub a tenhle ten, že jo? Jo, Srzek. Dobrá. What? Who's there? Easy. I just came to ask... I don't know anything! No tak... Are you hurt? No, nothing. Not a scratch. What really happened here? I don't know. Someone attacked. I don't know who. You didn't happen to hear where they came from? No! I didn't see a thing.
mi to moc neřek, ty vole, kámo. Ty jsi mi to moc neřek, ty vole. Questy. Tak, volitelné, ale to už asi nemůžu. Takže v tuhle chvíli prozkoumat okolí, vole. To bude taky průser, ty vole, do píči. To je tady, že jo. Tady bych mohl, ty vole. Co je tady to? Neprozkoumané místo, jo. Ale já to zkusím teda takhle. Ty vole, to je v píči. Ale já to možná trošku protáhnu, tuhle tu epizodu, protože já to zaprvé nemám uložený, vole. Tady něco možná může být, ne? Ty vole, to je prostě v pi... Super, jo, teď si budu, ty vole, trénovat lukostřelbu, vole. Skvělej nápad, vole. Počkej, tak jsem na tom, já už jsem tady ale mimo, že jo? Jasně, že jsem tady mimo, ty vole. To prdele! Já to jebu, ty vole. Hej, to je prostě v píči, vole. Tady prostě... Něco pobořenýho, vole, musím najít tady. Prozkoumej okolí. Tady a teď jdu zase do prdele, vole. To je prostě úplně vohovně, vole. Ty vole, tady prostě nic není, ty vole. Ty vole, to je prostě v pí... Hej. Ne, to asi nebude ono. Hele, kopřiva, beru. Jo, to je teďko nejdůležitější vzít kopřivu, ty vole. Ale kde seš ty? Vesničanka. Asi tady, ty vole. Ty vole, tady už mě taky dál nepustí, ty vole. Respektive tady už jako nic taky nemůžu najít, vole, do píči. Takže já jsem úplně v hajzlu. No, pobořený něco, ty vole. Něco pobořenýho, vole. To je taky super, ty vole, do píči. Ale měsíčník, nebo co to je? To je dobrý, to si musím natrhat tady. Jo, ne měsíčník, měsíček, vole. Tak, vezmem tři, je to, máme třeba jako trošku do zásoby, tak. A tady je tohle jako Bčko. Ty vole, to tady najdu, vole, v životě. Kdybych se tady, ty vole, roz... to je super, ty vole. V životě nemůžu nic najít tady, ty vole, do píči, protože jsem kokot, vole. Prozkoumej okolí, vole, no, skvělý, vole, do píči, tak jdem zkoumat, vole, no. Tak jdem zkrátka zkoumat, no. Počkat, počkat! Aha, this wasn't done by animals. They must have gone into the woods this way. Úkol splněn, zjistí, kam útočníci uprchli. Do lesa. Ha! No super, vole. A co teď? Prozkoumej oblast severně od hřebčína. To jdi do prdele, vole. To jdi do prdele, vole. No, hele, já si myslím, že to tady ukončím. Rovnou si dám ještě jednu epizodku, protože ty vole, tohle jako začíná být super, ty vole. Tohle začíná být jako fakt zajímavý a fakt jako mě to baví. Takže díky moc za sledování. Díky moc, pokud jste to dokoukali sem, jste skvělý, úžasný a nejlepší a já vám za to moc krát děkuju. A samozřejmě palec nahoru, odběr, komentář, moc mě to potěší, díky moc za to a teď už se mějte a servus. A nezapomeň, jsi můj nejlepší fanoušek.